doslova na zelené louce začal před 17 lety v Tupesích budovat inženýr Jarmil Cileček slévárnu Alukast. Od samotného začátku směřoval výrobu přesných odlitků na prestižní světové trhy. Odvaha, jasná vize a úsilí se vyplatili. Dnes putuje více jak 30% produkce do leteckého průmyslu k renomovaným výrobcům letadel Boeing a Airbus. Jedinou cestou, jak obstát v té největší světové konkurenci, je investice do nejmodernějších technologií. Kontrolní zařízení, rentgen i skenery firmy Alukast jsou na špičkové úrovni. Dne 5. září otevírá Alukast novou, už třetí výrobní halu, vybavenou high-endovými zařízeními na výrobu voskových modelů a robotickým pracovištěm na výrobu keramických forem. Alukast má nyní 120 zaměstnanců a pro tato nová pracoviště hledá zaměstnance nové, na různé technické i dělnické pozice. Všem, kteří se chtějí stát součástí týmu v technicky nadstandardně vybavené firmě s velkým potenciálem a budoucností, jsou dveře otevřené. Firma Alukast si uvědomuje také jednu důležitou věc. Totiž, že člověk není živ jen prací, ale směřuje i k vyšším ideálům. Odlévají proto kromě přesných technických odlitků i sochy významným umělcům. Tak se smějí podílet na úžasném tajemství zrození krásy. Součástí konference a slavnostního otevření nového provozu bude pak i výstava technických odlitků a soch, jako symbol ideálu, ke kterému společnost směřuje. Jednotě dynamických moderních technologií a vnitřní krásy.